Jasně. Dobrá, tak jo, zatím, měj se. Takže hezké odpoledne. Zdravím všechny příznivce, zdravím šachu, zdravím všechny šachistky, šachisty, kteří se rozhodli dneska se mnou strávit přibližně hodinku, hodinku a půl při přednášce na téma příprava na partii. Omlouvám se za malé zdržení. Měli jsme nějaké technické problémy, ale doufám, že se to vyřešilo, že mě slyšíte. A že i vidíte tady tu moji chess bázi. Dnešní přednáška, jak jsem říkal, bude na téma příprava na partii, což je takové trochu abstraktní téma pro mě, protože asi nejde úplně jednoznačně vlastně poradit jeden recept, který by fungoval. Když jsem o tom vlastně přemýšlel, jak to přednášet, tak mě napadalo spousta otázek a spousta odpovědí, vlastně ty odpovědi všechny můžou být dobré a všechny můžou být špatné, protože uchopit jako toto téma nějak jako není jednoduché. Já jsem přemýšlel vlastně, co vám radit, jo, jestli při přípravě na partii, že jo, tam je spousta věcí, nad kterýma bychom se mohli zamyslet, kterýma bych vám mohl něco poradit, nebo možná i vy mě. Byl bych rád, kdybyste, pokud se na to díváte, se zapojili do chatu, psali mi nějaké poznámky, možná, že se naučím i něco já. A tato přednáška asi bude trošku jiná, než jste byli zvyklí, protože třeba přednáška na téma věž a střelec proti věži je jednoznačná, jo. Když budu mít nějakou přednášku ohledně věžových koncovek, tak taky je to relativně dopředu čitelné, o čem by se mohlo mluvit, ale při přednášce příprava na partii můžeme mluvit fakt o spoustě věcech. Možná, že někoho bude zajímat třeba jak dlouho se připravovat, někoho bude se zajímat, jakým způsobem se připravovat, můžete mi psát i nějaké dotazy do chatu a uděláme si z toho spíš takové povídání. Jak jsem říkal, jako možná bych mohl začít takovýma obecnýma věcma, jako je kolik času se věnovat jako přípravě, kolik nebo kdy se jí věnovat, jestli se připravovat před partí večer, jestli se připravovat ráno. Na to samozřejmě každý šachista má svoji metodu a tím, že jsme rozdílní, máme jiné režimy během turnajů, tak je vlastně pro každého je dobré něco jiného. To, co může fungovat pro jednoho jako perfektně, že se připravuje třeba večer, chodí pozdě spát, tak pro někoho to bude přesně naopak. Já vám budu říkat nějaké moje zkušenosti a zkušenosti třeba i některých hráčů i třeba ze světové špičky, které mám zprostředkovaně třeba od jejich sekundantů a nebo jsem se to někde dočetl. Tak začnu možná tím, že já, když jsem se připravoval na partie, tak pořád věřím tomu, že nejlepší příprava je samozřejmě před turnajem doma. Jo? Potom samotná příprava na turnajích, kdy se někdy snažíme něco dohnat, nebo se snažíme vlastně naopak něčemu vyhnout, dost často vede k tomu, že se dostáváme do nějakého malého stresu během té přípravy a nejednáme a vlastně asi neděláme věci správně tak, jak se mají. Když myslím jako přípravu před turnajem, tak
je to vlastně ta část, kdy vlastně nehrajeme, kdy se můžeme věnovat šachu, kdy můžeme trénovat a můžeme si dělat třeba svůj repertoár, můžeme vlastně ten svůj repertoár nějakým způsobem spravovat, učit se nové varianty. A to si myslím, že je vlastně ta nejdůležitější část té přípravy. Samotná příprava na turnaj má samozřejmě taky smysl, protože si ty varianty můžeme osvěžovat, můžeme si, pokud se nám něco nelíbí, třeba ještě něco malého dopilovat, ale hlavní část přípravy bych občas opravdu viděl v tom, že trénujeme vlastně před turnem, že si uděláme, že máme nějaké svoje zahájení, které si proanalyzujeme, které si uděláme si svůj repertoár a potom během toho turné už to jenom opravdu dopilováváme. Já vlastně začnu tak trošku z dávných dob. Je to, vzpomněl jsem si třeba na přípravy, ono to sice vypadá trošku zvláštně, ale pak na to šikovně celkem navážu, kdy ještě třeba nebyly počítače, kdy se ty přípravy nebyly jako takové hluboké a kdy se připravovalo tak spíš jako třeba povrchněji a všeobecněji, ale některé věci zůstaly platné i do teďka. Tady jsem si konkrétně vybral partie, kdy jsem hrával, jako vlastně tady jsem měl, vidím, 14 let, tady třeba 16 let. Bylo to v době, kdy můj trenér Vratislav Hora nás učil nějaké, měli jsme taky svůj repertoár zahání, který byl jako relativně dost povrchní, ale co nás naučil jako docela dobře, byly například hrát typizované pozice a nejrůznější typizované pozice, jako byl izolovaný pěšec, visící pěšci, karlovarská struktura a spousta dalších jako pozic. A já jsem vlastně to využíval i při mém repertoáru a vlastně snažil jsem se tyto pozice vlastně hrát. Tady vlastně mám nějakou partii z mistrovství tehdy ještě Československa v Pardubicích. A vlastně, jak jsem říkal, že jsme se učili hrát, teda Hora nám přednášel o izolovaném pěšci. Nejčastěji to tenkrát vznikalo, když jsme se učili klasické partie, tak to nejčastěji vzniklo samozřejmě třeba z dámských nějakých gambitů, buď třeba z přijatých dámských gambitů, nebo jo, že tady vzniká třeba nějaký izolovaný pěšec třeba z takové pozice. A může to vzniknout samozřejmě z Němcovičovy indické, vzniká taky spousta pozic s izolovaným pěšcem. A nevím, třeba rošáda. Jo, něco takového. Může to vzniknout, ale může to vzniknout i třeba z anglické, ze symetrické pozice. Tahle pozice samozřejmě se dá dostat taky z jiných zahájení. Takže vlastně těch možností, jak dostat pozici s izolovaným pěšcem, je hodně. Jo. Může to vzniknout z karokanu, z panova útoku. Taky dost časté. To bylo vlastně taky součást tenkrát mého repertoáru, protože vlastně jsem se snažil hrát ty pozice, kterým jsem rozuměl. A to vlastně se promítalo do toho mého repertoáru. Takže vlastně tady, jo, že dobrá, to jsem měl kolik, 13, 14 skoro let, tak vlastně jsem rád hrával prostě pozice, které, jo, vlastně tady se ta sicilka v C3 určitě dá hrát jinak, jako jezdec A3 a hrát potom tady nějaké jakože pozice, kdy ani nevím, co se hraje, možná střelec ASN a tady se potom bílí snažit hrát nějakou koncovku, já nevím, takového typu, nebo to se možná ani tak nehraje. Ale já jsem spíš preferoval právě se snažit dostat do těch pozic s izolovaným pěšcem, takže vlastně jsem hrál nějaké takové pozice. A v těch jsem vlastně se vyznal, protože jsem znal spoustu partií na to.
Věděl jsem vlastně, co mám dělat a vlastně tu přípravu někdy na toho soupeře jsem dělal vyloženě takhle, že jsem se snažil dostat tu pozici, kterou vlastně, která je mi blízká a kterou já umím hrát. A tady těchto pozic jsem hrál i docela hodně. A asi se mi to hrálo dobře, protože vlastně jsem v tom dělal i spoustu bodů, toto teda můžu zavřít. Vlastně za 2 roky jsem díky tomu vyhrál tady vlastně v necelých 16 letech přebor dorostu a hrál jsem vlastně všechny tyto pozice, hrál jsem spoustu těch sice právě z C3, nebo možná jsem tam měl nějaký karokan a hrál jsem vlastně zase tady tuhle pozici, protože jsem, i když se soupeři na to třeba i připravili, protože tady vidím, že jsem hrál se stejným soupeřem, tak jsem v tom byl relativně úspěšný a vyhrával jsem v tom tady vlastně ze stejného turnaje partie a dařilo se mi vyhrávat, nebo dařilo se mi být jako vlastně úspěšný v těchto pozicích. Ono samozřejmě v dnešní době tím, že je ten vlastně ta informovanost mnohem větší, tak je není možná tak jednoduché si říct, že půjdu na partii s tím, že budu hrát, že si zahrají prostě izolovaného pěšce a je mi jedno, co soupeř bude hrát, jo. Ale někdy to může pomoct při té orientaci a při tom výběru toho zahájení, protože se můžeme vlastně, že když se připravujeme a díváme se na soupeřovy partii, tak si můžeme všimnout, že mu nemusí nějaký typ pozice sedět, že to naopak jako sedí nám. A potom vlastně máme ten výběr toho zahájení, se můžeme jako vlastně takhle zorientovat a snažit se vlastně dostat tu pozici, kterou chceme hrát a která nemusí sedět soupeři. Tady bych ještě možná doporučil, abyste pokud budete nebo pokud se chcete jako věnovat jako šachům nějak seriózněji, abyste se snažili hrát i co nejvíce typů pozic. To znamená, aby ten váš repertoár aspoň jako podle mě v začátcích kariéry nemá cenu, aby ten repertoár byl příliš úzký. Naopak si myslím, že je dobré se naučit hrát co nejvíc pozic, aby se vám potom vlastně v budoucnu, jednak si potom ten vkus si uděláte sami podle sebe, ne třeba podle trenéra, který vás třeba trénuje a zažil jsem to, protože i sám trénuji, jako, takže jsem občas zažil takové případy, kdy nějaký mladý svěřenec ho trenér třeba naučí, já nevím, jedno zahájení třeba francouzsko, on s tím pak jako se snaží, já nevím, vydržet celý život, tím neříkám, že francouzska je špatné zahájení, jo, to je možná dobré zahájení, ale je dobré, když jako ten svěřenec nebo no, když nějaký mladý hráč se přece jenom učí jako toho trošku víc, aby si vyzkoušeli víc zahájení a potom sám se třeba může vybrat, co mu sedí. Tady se teda vrátím tady k tomuto, kdy, jak jsem říkal, kdy jsem se třeba snažil hrát nějaké takové pozice s tím izolovaným pěšcem a říkám, věděl jsem přibližně, co mám dělat, jo. Tady, když už se třeba rozhodnete pro něco takového, že byste se třeba rozhodli hrát nějakou strukturu a teďka vlastně podle toho si třeba volili potom to zahání, tak je dobré, když samozřejmě o takové struktuře víte co nejvíc. To znamená, řekněme, že když budu mít toho izolovaného pěšce, tak abych věděl, jako co mám dělat. K tomu je dobré samozřejmě si vždycky najít nějaké výukové materiály, teď je spousta věcí samozřejmě na internetu, v knížkách a tak, a podívat se opravdu na všechny typy těchto pozic. To znamená, že když jsem, jak jsem říkal, budu chtít hrát třeba izolovanou pěšce, tak jsem si tady třeba, mám tady ukážu třeba, jedna z možností je, že se tady mám jako zajímavou knížku na to od velmistra Baburina, kde je vysvětlené vlastně, jak by měl vlastně bílý postupovat při nejrůznějších formách těch izolovaných pěšců. Od, já nevím, toto zrovna není klasický případ, ale a,
pardon, to vlastně to nebude ono, kde je vlastně vysvětlené v různých kapitolách, jak se má hrát s izolovaným pěšcem. Je tam spousta, fakt spousta příkladů, a to, když si člověk přehraje, kdyby si přehrál jenom toto při té přípravě na partii a chtěl jít potom hrát s izolovaným pěšcem nebo něco takového, tak si myslím, že mu to může v podstatě i stačit. Já se vrátím tady do té své databáze. Vlastně tady, když už jsme se třeba bavíme konkrétně o tomhle případě, tak nevím, jestli třeba víte, nebo spousta z vás asi už ví, jak reagovat, pokud se hraje s izolovaným pěšcem, že jo? Když máte izolovaného pěšce, tak samozřejmě figurky nebudu měnit, budu se snažit uchovat co nejvíc figurek. Tento střelec se většinou se snažím, aby se vyvíjel až naposledy, když tady jsem ho vyvinul relativně brzy, že jsem zahrál kuň B5 a sofo 4, ale většinou samozřejmě chci udělat, já nevím, něco takového. Teď to dobře nestihnu. Ale bílý chce v podstatě udělat něco takového, že zahraje něco tak. Jo, pardon, já tady musím hrát i za černého. Takže udělá něco takového a snaží se. Nejlepší by bylo tohoto střelce vyvinout až najednou na H6, tady se mi to třeba nepodaří, ale udělat něco takového. Jo, že věšky patří Dčko, Ečko, většinou ne na C1, protože tam se může stát, že dojde k výměně a bílý se snaží buď útočit na krále, jo, že zahraje tady nějaký postup H4, a snaží se útočit na krále. Druhá možnost je, že prosadí D5 někdy a bude se snažit hrát. Samozřejmě tady to konkrétně samozřejmě nevychází, ale je to druhá možnost, jak hrát s izolovaným pěšcem, jo? Že třeba ve chvíli, kdy už je zahrané G6, tak ten střelec řekněme, že tady nemá smysl. Bílí převádí střelce často sem a snaží se třeba zahrát D5. A toto samozřejmě všechno je dobré mít nastudované jako dopředu, než půjdu k té partii. A vlastně pokud o té pozici vím spoustu a vím, co mám dělat, tak mi celkem při té přípravě na konkrétního soupeře, pokud se to rozhodnu hrát, až tak třeba nevadí, co soupeř zahraje, protože já budu vědět přibližně, jak mám reagovat v jaké situaci. Tady říkám, tady jsem to možná nehrál jako úplně všechno přesně, ale nakonec jsem vlastně, jo, tak tady už jsem to postavil ty figurky, jak mají být, a tady se mi, vím, že se mi tam povedl nějaký potom, jo, nějaká kombinace, která asi dávala, no kdo ví, jak to stalo. Ale Bílý měl asi celou partii, jako přibližně celou partii měl iniciativu. Tady já si to v celku jako vzpomínám, to, když jsem hrával tady toto, tu sicilkou v C3, kdy vlastně většina mých soupeřů hrávala D5 a mně se právě líbily ty pozice, které vznikaly s tím izolovaným pěšcem. Třeba i taková pozice mě vznikala dost často. Tady samozřejmě černý to má jako výhodné v tom, že ten střelec nestojí na C8, ale je tady, ale zase zanedbal trošku vývin, takže tady právě, jak jsem říkal, že jedna z možností je hrát na D5, tak tady už to hrozí D5 a soupeř to sice tady pokryl, ale dostal se zase do takové trošku horší koncovky, kterou se mi povedlo vyhrát. Pak se teda můj vkus trošku změnil, takže jsem přestal hrát třeba tady tyto pozice, ale třeba konkrétně tato varianta, tu jsem měl vždycky rád bílým a vlastně jsem potom, když jsem se díval třeba na své partie, tak jsem to dokonce použil ještě o 12 let později, když už jsem to vůbec nehrál, ale vyhrál jsem díky tomu nějakou důležitou partii na pásmovém přeboru v polské Krnici v 7. kole s velmistrem Georgievem Vladimírem, kdy jsem vlastně si vzpomněl v podstatě na mladé léta, zahrál jsem vlastně tuto variantu, kdy jsem z přípravy vlastně získal
získal velice výhodnou pozici ze zahájení, protože jsem vlastně věděl, že toto není dobré. Tady to teda ještě, když to prodloužím, tak tady vznikl zajímavý moment, protože mám pocit, že ještě tuto pozici jsem se díval při přípravě. Ovšem tady jsem tenkrát, nevím, jestli fungovaly tak dobře počítače, nebo jsem byl líný pokračovat v té mé přípravě dál. To by se třeba teďka asi už jako většinou hráčům nestalo. Třeba Davidovi Navarovi určitě ne, ten by tady někde tu analýzu začínal, já jsem ji tady skončil samozřejmě a tady mám pocit, že něco vyhrávalo. Nevím, jestli vyžbere E6 nebo něco takového, můžu na to pustit stroj. Aha, tak možná ne. Možná jsem to nakonec hrál i dobře. Nebo tady vyžbere E6, možná. Nicméně jako ta příprava vlastně byla úspěšná už jenom v tom, že jsem měl v té partii iniciativu vlastně a podařilo se mi vlastně nakonec tu partii důležitou i vyhrát. Vlastně možná byste si řekli, že to může platit na někoho, možná jenom na některé hráče, že takhle jako taková obecná příprava, že v dnešní době už třeba nebude fungovat, ale když jsem se díval na třeba konkrétně třeba na tady tohoto izolovaného pěšce, tak jsem narazil na zajímavou věc. Že třeba Anatolij Karpov, který bez pochyby patřil k nejlepším hráčům šachové historie, měl relativně problémy s tím, zrovna tady s touto pozicí, v některých partiích teda. Měl i spoustu partií, kdy vyhrál krásně proti izolovanému pěšci, ale měl i spoustu partií, kdy mu to dělalo problémy. A zajímavé bylo, že dost často v těch partiích přehlížel motiv D5. To mě zaujalo. Že vlastně hrál nějaké, ať už to tady konkrétně byl Karokan, potom vám ukážu i něco jiného, že třeba tady stojí určitě černý jako v pořádku. Je to jinak mimochodem tohle partie právě ze zápasu Kamsky-Karpov. Vlastně zápas o mistra světa, kdy vlastně Kasparov tenkrát se Shortem vlastně odešli do si založili svoji organizaci PCA a vlastně Karpov potom hrál pod FIDE zápas, myslím, že nejdřív s Týmanem a potom ještě s Kamským o mistra světa. A tady vlastně bylo zajímavé, že Karpov přehlídl tady takový úder a dostal se do prohrané pozice. To by možná zajímavé až tak nebylo. Zajímavé spíš bylo, že se mu to stalo několikrát. Že vlastně i třeba z jiných zahájení, tady je zrovna přijatý dámský gambit, i když toto byla třeba jenom rapid partie, tak vlastně taky přehlídl takový nějaký úder a vlastně tady je to tak špatné dokonce, že černý se z toho nedokáže ani vykoupit a stojí hned na prohru, protože ztrácí materiál, tady myslím, že konkrétně ztrácí figuru, protože nejde vzít ani na D5 kvůli jednoduché, kvůli tady vazbě. A když vlastně jsem hledal dalšího partie, tak jsem zjistil, tady sice Sportišen tu partii neprohrál, ale taky se mu to stalo v roce 75, to už byl vlastně mistr světa na turnaji v Miláně. To už zase máme pro změnu úplně jiné zahání, ale zase jsme se dostali do izolovaného pěšce. Vznikne podobná pozice, jaké jsem vám ukazoval už předtím a vlastně tuto chybu zajímavě, že Karpov udělal dvakrát dokonce. Je tady v této pozici zahrál věžce 8, což je známá třeba chyba konkrétně v téhle pozici. Černý už musí udělat tady v téhle pozici G6. A jak jsem vlastně říkal i předtím, tady bílý vlastně dostal ideální
pozici izolovaným pěšcem, kdy může zahrát vlastně na jednou střelec H6, což si myslím, že je asi lepší než střelec G5, když střelec G5 se určitě dá hrát taky. Jo, a potom hrajeme, řekněme, nějakou takovou pozici. Takže tady vlastně Karpov udělal takovou hrubou chybu a po D5 paradoxně stojí černý na hranici prohry. Jo, tady to nejde vzít samozřejmě jezdcem, protože dostane mat a při braní pěšcem přijde střelec G5 a černý má problémy. Černý má problémy, protože nejde G6 kvůli věžbě D7 a černý ztrácí materiál. A pokud vlastně zahraje jezdec E4, což je evidentně jediný tah, tak tady přijde vlastně jednoduché kuň bere E4 a bílý dostane sice symetrickou pozici, ale s obrovskou iniciativou, protože černý si musí oslabit tady královské křídlo. Jezdec je od krále dost daleko. Bílý vlastně pokračuje velice přirozeně a černý vlastně má tady v této pozici velké problémy. Po H5 tady, jako víš, D1, nevím, jestli je to chyba, to bych možná neřekl, že je chyba, ale střelec B3 přímo vyhrává. Tady vlastně ten střelec, jak jsem říkal i předtím, dost často vlastně po G6 tady na té diagonále už nemá to uplatnění, tak změní diagonálu. A teď patří samozřejmě sem, protože slabý bod je F7, ale hlavně je slabý černý král a tím pádem vlastně černý má jako velké problémy to tady krýt. Tady vlastně ještě je celkem hezký motiv, že po dáma C7 přijde dáma E4. A vlastně tady hrozí úder na G6 a po král G7 vyhrává hezké střelec, bere F7, král bere F7. Tady myslím, že vyhrává víc tahů, mám pocit. Tady možná vyhrává střelec H6 je hezké, ale mám pocit, že vyhrává ještě něco. A, tak ne. Tak možná tady vyhrává ještě něco. Aha. Tak možná taky ne. Jo, tady vyhrává. Pardon. Tady jsem myslel. A tak střelec bere F7 je nejlepší. Jo. Tady možná se dá hrát i H3. G4. Nevím, co je zajde. Vlastně ten Lajos Portis, maďarský velmistr, pravděpodobně si všiml, že Karpovi ty pozice nesvědčí, protože ho vlastně takhle nachytal dokonce víckrát. Jakože toto je partie teda vlastně ještě předchůdce té partie, co jsem vám ukazoval předtím, a tady vlastně se stalo něco podobného, kdy Karpov neopatrně zahrál B6, tady je možná lepší to hrát takhle, že se to udělá takhle. A hned tady CD4, D4 a B6. A když toto je možná hratelné nějak taky, ale tady vlastně černý taky, i když vlastně ta pozice symetrická, tak černý má takové drobné problémy. To by asi měl udržet, ale vlastně v této partii se mu to taky nějak nepovedlo a prohrál. A jak jsem říkal, to mě zaujalo, že vlastně Karpov vybral jsem teda ještě jako dvě partie. Jednu tady prohrál s Kasparovem při zápase o titul mistra světa. I když prohrál jako hrubou chybu, tak jsme taky vlastně vznikla nějaká taková pozice. Tím ale chci říct vlastně jedno, jo, že vlastně to, že i takový silný hráč jako Karpov se dostával vlastně při různých zahájeních do problému vlastně v jedné konkrétní pozici, tak to pokud si třeba všimneme během té přípravy, tak můžeme to vzít do úvahy a při té přípravě se jako snažit s nějakou takovou pozici hrát a dostat. Jo? Tady zase třeba to vzniklo úplně z podobného zahájení, ale tohle je vlastně Němcovičová obrana z jezdec F3, předtím to vznikalo z dámského přijatého gambitu z Karokanu.
myslím, že jsme tam měli jednu Němcovičku z E3 nebo dvě možná. A tady to vzniklo zase vlastně úplně z jiného zahání, ale ta pozice je pořád vlastně podobná. Jo, že i když tady vlastně tomu Karpovi se povedlo, bych řekl, vyrovnat, tato pozice musí být vyrovnaná, to by měla být asi remíza, tak možná tím, že na to měl nějaké špatné vzpomínky, tak vlastně se tady stala pro něho jako nepříjemná věc, protože tady vlastně přehlídl hezký taktický obrat, tady vlastně po dáma G4 je pozice přibližně vyrovnaná. Můžete se třeba teďka na to, kdo neviděl to, tak a chce se na to podívat, jako že tady se může jako zamyslet a snažit se to najít, jak tady bílý vyhraje. Není to ani těžké. Bílý vyhrává samozřejmě jednoduchým trikem, že tady vezme na G4, teda na D7, dá vyše 8 šach. A tady postřelec Z4 se dokonce Karpov nezdal, ale ta pozice je samozřejmě beznadějná. Bílý vlastně získává asi ještě další materiál, protože postřelec A6 jednoduše přijde střelec bere C6. A vlastně tím, že nejde dáma bere C6 kvůli věž bere F7, tak bílý získá rozhodující materiální výhodu. Dobrá, takže teď se zase vrátím trošku k tomu, jak jsem říkal, že je možná dobré, pokud si budete dělat svůj repertoár zahání a pokud se budete snažit vlastně nějak zlepšovat svoji hru, tak je dobré se snažit hrát jako víc věcí, víc pozic, víc zahání, abyste měli jako při tom výběru i při té výběru zahání třeba proti soupeři větší možnost výběru, ale abyste byli schopni sami reagovat prostě, když se vám například naskytne nějaká neočekávaná situace, abyste byli schopni reagovat tak, jak se má, tak jsem se vybral spoustu příkladů Magnuse Carlsena, vlastně současného mistra světa. A díval jsem se od jeho mladých let vlastně, jak hrál. A vzpomínám si, že jsem se ho poprvé všiml v roce 2007, kdy měl vlastně Magnus teda 16 plus, necelých 17 let, kdy hrál turnaj ve Vajkanze, kde se mu až tak úplně sice nedařilo, udělal minus 4, ale hrál podle mě velice zajímavě. Už teda tenkrát vlastně vidím, že měl rating 690, takže to možná pro něho jako sice nebyl dobrý výsledek, ale zaujalo mě vlastně, jak rozmanitě hrál. Jo. Tady vlastně konkrétně v tom Vajkanze třeba mě i zaujalo, jak střídal spoustu jako zahájení. Jo. Tady vlastně hrál třeba v této partii s Davidem Navarou, hrál D4. Hrál nějakého Grinfelda. O dvě kola později hrál s Anandem E4, pak znova vlastně se Svidlerem E4, s Radžovem znova E4, pak znova E4, pak znova E4. Uběhl měsíc, dostal vlastně pozvánku na turnaj v Linares a vlastně podobně silný turnaj, možná i trošku jako prestižnější. A tam bylo vidět vlastně, že se z toho trošku poučil asi a začal vlastně to vyměnil úplně během toho měsíce, nebo úplně ne, ale změnil trošku repertoár, začal hrát trošku míň takové forsírované šachy a hrál trošku víc D4 tady, protože přece jenom v té době v těch 16-17 letech ještě neměl ten repertoár na takové úrovni, jaké měli jako ti jeho soupeři. Protože vlastně Aronian třeba i Anand v té době, jako řekněme, že byli na vrcholu, i když tím nechci říct, že třeba Aronian s Anandem ještě, že teď nejsou, ale v té době asi byl Anand třeba konkrétně na svém úplném vrcholu. A jak jsem říkal, Magnus teda změnil zahání a tady v tomto turnaji hrál
spíš se snažil dostávat pozice jako na hru. Třeba se celkem líbila ta partie, co hrál s Topolovem, kdy se nesnažil ze zahájení nějak moc získat nějakou výhodu, ale spíš se snažil získat pozici, kterou by mohl s nima hrát. A vlastně ten jeho výsledek nakonec udělal, mám pocit, že plus jedna. To byl dvoukolový turnaj, sice prohrál za Nandem obě dvě partie, ale vyhrál obě dvě partie s Ivančukem. Vyhrál celkově 4 partie, což vlastně bylo hodně dobrý výsledek v 16 letech. Ale vlastně ve všech těch partiích tady vlastně jsem viděl, že hrál D4. Jo, nehrál ani jednou E4, že si to během prostě měsíce rozmyslel a že se rozhodl vlastně takhle ten svůj repertoár rozšířit a měnit. To samozřejmě podle mě má smysl, protože ve chvíli, kdy budete mít jako budete se připravovat na party a budete, když to řeknu takhle, jako být schopný podat i z levé i z pravé ruky, to znamená i D4 i E4, tak je to nepříjemné i pro toho vašeho soupeře, protože dneska spousta šachistů se opravdu připravuje velice pečlivě a vlastně pokud budete mít široký repertoár, jak bílýma, tak černýma, tak je to samozřejmě pro toho vašeho soupeře trošku těžší a vlastně ta příprava pro něho vlastně bude ho stát možná víc času a možná i trošku víc sil. Takže počkej, já se tady jenom podívám do chatu, jestli mě někdo nenapsal. Ops, tady se to musí. Jo, takže zatím nikdo nic nepíše, to nevadí. Kdybyste náhodou chtěli něco poradit nebo měli nějakou konkrétní otázku třeba na přípravu nebo říkám, tato přednáška bude trošku jiná. Kdybyste třeba vás napadlo, že třeba se chcete připravit na nějakou soupeře, tak mi pošlete třeba jeho jméno a můžeme se na něho mrknout, jak by to mohlo vypadat třeba ta příprava, aspoň tak nějak rámcově, třeba na 10 minut, jak by to mohlo probíhat. Já se teďka vlastně vrátím zase k tomu, co už jsem tady měl na začátku přednášky, když jsem vlastně mluvil o těch typizovaných pozicích, tak jsem si vlastně budu pokračovat dál v tom Magnusovi. Ono vlastně první, kde jsem se dočetl trošku, kdo toto dělal, jako trošku poctivěji, byl možná třeba Botvinnik, po něm Kasparov, kteří vlastně měli tu přípravu nebo to celé zahájení postavené na tom, že se neučili úplně nějak jako ty konkrétní varianty tah od tahu, ale že se snažili hledat jako celé nějaké systémy, celé pozice, kdy se vlastně snažili vlastně tu pozici pochopit trošku hlouběji a nesnažili se vlastně jenom nabiflovat nějakou variantu, kdy vlastně se člověk to učí někdy tah od tahu a vlastně neví ani, proč se některé tahy hrají. A vlastně právě podobně si myslím, že postupuje i Magnus někdy v těch přípravách. Vlastně napadá mě celkem úplně jeden svěží příklad a to je z posledního zápasu o mistra světa, kdy hrál vlastně s Caruanou v Londýně a kdy si Magnus připravil vlastně tenkrát na něho černýma hrál vlastně ve všech partiích, Caruana hrál ve všech partiích E4 a Magnus se snažil hrát ve všech partiích Svišníkova, ale v těch prvních partiích Caruana hrával vlastně v prvních třech partiích ještě bílýma, co hrál místo D4, hrával střelec B5. A Magnus si tenkrát připravil vlastně takový systém, že hrál G6 a po střelec bere C6 hrál takovou pozici, jo, že dá se samozřejmě tady vzít i B bere pěšcem, ale on se rozhodl, že vlastně to bude hrát takhle a tady hrál tento typ pozice, jo, že tady postavil tuhle pozici. Tohle hrál v několika partiích v tom zápase a později samozřejmě z toho těžil i po zápase a hrál to i v dalších turnajových partiích velice úspěšně.
A vlastně on tu tohle pozici podle mě v té přípravě totálně vyčerpal. Jo? Že vlastně on ji viděl opravdu všechno a když jsem se teď díval na nějaké i ty pozdější partie, tak v tom měl fantastické výsledky černýma, ale vlastně zkoušel to hrát potom i bílýma. Ale ta příprava vlastně byla tak hluboká, že si myslím, že potom během toho zápasu už vlastně nemusel věnovat tolik moc času jako té konkrétní přípravě před tou partii. Dokonce mi vlastně jeden z jeho sekundantů říkal, že Magnus se spíš snaží před tou partii až tak dlouho nepřipravovat a spíš se snaží šetřit energii, čemu bych věřil, protože asi jste si všimli, že Magnus ty partie vlastně hrává všechny až do konce, vlastně až do vyčerpání fakt všech možností. A pokud by vlastně ta příprava byla příliš dlouhá, tak si myslím, že mu na to nezbývala energie. Jo. Takže, což mě vlastně těší, protože já to dělám podobně až na takovou drobnou výjimku, že nemám asi takovou tu přípravu před tím turnajem jak Magnus. No ale a to jsem trošku odbočil. Tady vlastně vám můžu ukázat tady kousek třeba té partie, jak to probíhalo, ta první partie, jo. Vlastně to bylo pro toho Fabiana asi překvapení, takže on se to potom rozhodl trošku jako vlastně měnit to, ale zkoušel to vlastně i jinak, ale nebyl vlastně úspěšný a jak jistě víte, vlastně on všechny ty partie, jako ty klasické, dopadly remízou. A tím vlastně Magnus, jak kdyby těma černýma se mu podařilo eliminovat jako vlastně eliminovat to Caruanovo, tu hlavní zbraň, jako protože si myslím, že z toho měl poměrně jako obavy vlastně při té hře jako černýma. Jak jsem říkal, Magnus tam potom pokračoval dál, vlastně hrál to mnoha dalších partií, byl úspěšný, tady to je nějaká partie, jo, kterou hrál s Marinem Bosiočičem, ale to je blesková partie, ale je to vlastně zase, máme tuhle pozici. Hrál to potom vlastně na stejném turnaji, vlastně těsně po tom zápase, znova jako je to blesková partie, i když samozřejmě oni ty bleskové partie berou, nebo ty rapidy seriózně a vážně, protože je to mistrovství světa, vlastně to, konkrétně tenhle turnaj, zase je to podobné. Ale co mě jako zaujalo víc, že když jsem si uvědomil, že vlastně Carlsen, kromě toho, tady má ještě jednu partii, kterou hrál sice už, to je trošku později, ale zase je to tahle pozice. Ale vlastně on si teda tohle připravil černýma, ale co mě zaujalo víc, že vlastně jsem si uvědomil, že on v tom zápase použil občas i anglickou. Jo, tady vidím, že Sergej mi píše. Dotaz souvisící nejen s přípravou na partii. Jak by podle tebe měl vypadat modelový turnaj denní rozvrh hráče? No, dobrá, k tomu se dostaneme. Takže pak jsem si všiml, že během toho vlastně zápasu se stala zajímavá věc, že on... vlastně Magnus hrál v tom zápase i několikrát anglickou a že vlastně ta pozice, která vzniká konkrétně jako po C4 E5, tahle, že je vlastně stejná jako ta pozice černýma, akorát je to opačnýma barvama a vlastně bílý má tempo víc. Jo, tady když zahrou třeba střelec G2 a soupeř mi to tady vymění, tak jsme v té samé pozici po E4, jako vlastně Magnus hrál, když to tady ťuknu zpátky, s tím Caruanou, jako jo, vlastně je to ta samá pozice jako z té anglické. A vlastně díky tomu, že tady má bílý dokonce tempo více, tak si myslím, že může i bojovat o výhodu takovýmhle způsobem. Jo, že vlastně pointa je taková, že když to tady vyměníme, tak jsme opravdu v té samé pozici, kde má bílý tempo víc. Takže
Jak jsem říkal, vlastně, když jsem tam mluvil o tom izolovaném pěšci, tak já jsem to samozřejmě potom hrával i černým a proti izolovanému pěšci a Magnus vlastně tady udělal to samé. A tuto pozici, i když tady to vlastně ten Fabiano zahrál malinko jinak, ale tady se to potom samozřejmě zvrtlo a byla to trošku jiná pozice, ale výhodná pro bílého a Magnus díky tomu vyhrál i velice důležitou partii první toho tiebreaku a pak vyhrál celý tiebreak a obhájil titul mistra světa. A vlastně tady tohle v tom pokračoval úspěšně dál a hrál to, třeba tady to hrál v Rapidu, stejnou pozici a tady konkrétně máme opravdu úplně stejnou pozici jako při té hře černým, ale bílý má tempo víc a tady vlastně Magnus dělal trošku jiné, tam vlastně většinou stavil koně na F3, na D2, tady to udělal ještě možná šikovněji, že ho postavil hned takhle a může hrát F4, což je možná ještě zajímavější. Toto bylo sice v Rapidu, ale to samé udělal třeba s Anandem tady někde minulý rok vlastně v Německu. A vlastně je to trošku podobné jako s tím Petrovem. I když tuto partii nevyhrál nakonec, tak mám pocit, že stál někde tady potom prostě na výhru. Udělal to myslím, že ještě jednou potom s Karjakinem. Možná ještě víc těch partií, toto jsem vybral proti těm nejsilnějším soupeřům. I když třeba toto je zase jenom blicka, tak říkám, oni ty blicky berou taky prestižně, takže tady se teďka budu chvilku věnovat těm dotazům. No, modelový turnaj vydaní rezervního hráče. No. Tak já vám můžu říct, jak to mám já. Třeba pro mě osobně je lepší, pokud hraje jako turnaj klasicky, kdy se hraje třeba ve 3 hodiny odpoledne, tak pro mě osobně asi nejlepší se připravovat ráno. Jo, já nemám rád moc ty večerní přípravy, i když vím, že spousta hráčů si to aspoň před spaním chce třeba rozmyslet a tak. Já většinou potom hůř spím, takže se to snažím přenést tu přípravu na ráno. Dokonce pokud hraju turnaj jednotlivců, tak se snažím i třeba nedívat se, s kým hraju. Jo, že třeba se je rozlosování večer, já se nepodívám ani s kým hraju. Vlastně potom krásně spím, protože nevím, co mě čeká a ráno teprve vlastně, někdy i až po snídani se vlastně zjistím, s kým hraju a začnu se připravovat. Já jsem si myslel, že jsem v tom nějak jakože prostě, že je to trošku takové zvláštní a výjimečné, ale na posledním mistrovství Evropy, když jsem vlastně hrál partii s Gelfandem, tak jsem se s ním chvilku o tom bavil po partii a on mi říkal, že dělá úplně to samé, tak to mě možná to mě trošku pobavilo, protože to jsem nečekal, že vlastně takový hráč se nebude taky dívat, s kým hraje vlastně večera a taky říkal vlastně, že se díváš ráno, aby se mohl vyspat, takže asi nejsem sám, ale zase znám mi spoustu hráčů, kteří prostě se připravují prostě dlouho do noci a funguje jim to taky, jo. Dělával to třeba, vím, že to dělával tohle Karpov. Spousta hráčů se prostě připravuje i díl, jako mě právě ty dlouhé přípravy úplně nesedí. Což je ale možná někdy jako chyba, někdy jako když má soupeř třeba nějaký užší repertoár, tak možná stojí za to opravdu se tomu věnovat a vlastně hledat tam něco a snažit se vlastně tu partii nebo získat nějakou jakože výhodnou pozici hned vlastně doma z přípravy. V tom je teda musím říct jako mistr nad mistry, co třeba já znám, je David Navara, protože na poslední té akci, kde už jsem vlastně nehrál a byl jsem jako trenér na mistrovství Evropy, tak jsem viděl některé Davidovy přípravy a to mě fascinovalo, to bylo fakt hodně dobré. Ale taky jako třeba David se té přípravě věnuje třeba i klidně 5-6 hodin jako na tu partii, což jako já bych asi nedal, já bych pak nemohl hrát. Tady mě píše další dotaz, Petr Holan, zajímalo by mě, jak se liší příprava hráčů 2-5 doproti běžným amatérům. Asi jde více opakování, osvěžování známých variant. Já jsem to tady se snažil trošku jako nastínit, jako samozřejmě ono je opravdu podle mě dobré, jako já jsem viděl spoustu hráčů, třeba i těchto mladších, se připravovat tak, že prostě já nevím, já to třeba tady dám, jo, že tady třeba bude taková pozice,
tady a oni jsou schopní jako už tady někde prostě v této pozici si udělat Alt F2 a prostě teď to tam bude chrčet. A teď když vidím, že tam je mínus, jo, nebo tady vlastně, jo, že vlastně ten počítač hnedka hlásí, že černý stojí dobře, tak ho to v podstatě ani nezajímá a dál už se třeba v tom, jo, že dál už tu variantu opustí a bude se snažit někde, kde mu bude svítit to malinké plus a bude prostě mít radost, že stojí trošku líp a že je to dobrý. Ale to podle mě právě není úplně jako ideální cesta. Jo. Já teda samozřejmě, jako každý z nás jako samozřejmě používá engine a používá občas počítač i v té přípravě, protože někdy vlastně potřebuje cítit takové to podpoření toho stroje. Ale fakt si myslím, že nejlepší příprava jako na party je právě před tím turnajem, když se třeba budete učit zahájení nebo když si budete dělat svůj repertoár, tak si to udělat tak, aby vám to vlastně nevadilo hrát, i když je soupeř vlastně na to připravený. Ono navíc vlastně dneska, kromě toho, že se hrají turnaje, tak se že jo, hraje spousta lig, hraje se a tam vlastně dost často toho soupeře vlastně, pokud zvlášť se třeba hraje ten systém jako víkendový, tak v sobotu dost často třeba toho soupeře ani nevíte. Takže máte dvě možnosti, buď se fakt připravit třeba na 4 soupeře a to ještě třeba ani není jasné, že se vám podaří, a nebo prostě si opravdu zopakovat ty svoje varianty a těm prostě věřit a být si v nich natolik jistý, že vám vlastně nevadí, že se dostanete i třeba z přípravy, nebo že se dostanete soupeři jako do přípravy. Pokud jste schopni jako reagovat a znáte vlastně to zahájení tak dobře, že vám nevadí vlastně hrát tu pozici třeba vyrovnanou jakoukoliv barvou, třeba i bílýma, tak a vlastně věříte si v ní, tak si myslím, že je to ta nejlepší cesta. Například tady, když se bavíme, tady jsem vlastně ukázal jednu Magnusovou pozici a teď je třeba i velice populární tato pozice, že jo. To tady střelec F4, klasika. Jo, londýnský útok a tady vznikne nějaká třeba taková pozice, jo. Toto je vlastně další z pozic, která je teďka relativně populární. Vlastně ono tom, jo, to je londýnský systém, ale vlastně když se na to podíváte jinak, tak je to karlovarská struktura. Jo, prostě, že jo, tady je to vlastně konkrétně trošku obrácenýma barvama, protože vlastně když to vzniká třeba z dámského gambitu, tak tam vlastně je to naopak, že jo, tady má tu minoritu má tady černý a bílý se snaží tady hrát na krále. V tom dámském gambitu to bývá většinou naopak, že bílý má tady ty minoritní pěšce a snaží se vlastně třeba hrát minoritní útok nebo v centru a tady konkrétně je to naopak. A vlastně tuto pozici třeba Magnus má taky podle mě velice dobře zmáklou a tady hrál na to spoustu partií, kde má úplně neuvěřitelné výsledky, zvláště v rychlých partiích. To mě úplně fascinuje, jakože on na to vyhrál už dvakrát jako mistrovství světa v Rapido a v Lidskách, to je neuvěřitelné. A abych řekl, že právě ten londýnský systém byl jako hlavní jeho zbraň v obou dvou těch turnajích v těch rychlých šachách. Tady to dokonce použil s Aroňanem i ve vážné partii a vlastně taky byl úspěšný. Tady jinak, jako kdybyste se chtěli podívat na klasickou partii, na to, tak podle mě to je právě, i když je to jenom blízka, tak je to jako neuvěřitelně dobrá partie a je to prostě úplná totální klasika, jak se má hrát podle mě tato pozice. Třeba to je hezký moment podle mě. Jo, že vlastně toto jsem viděl na vlastní oči, když hráli Carlsen s Kramnikem. Je to samozřejmě, oni navíc to je pikantní v tom, že mám pocit, že právě Kramnik, když měli spolu nějaký trénink, tak ho právě naučil tady tuto londýnskou variantu, nebo nevím, jestli ho to naučil, ale ho na to upozornil a oni na to hráli potom prý spoustu tréninkových partií, tak tady si to dali vlastně v blitce na ostro a Magnus se ukázal jako trošku zkušenější v tom. Tady byl moc hezký moment, kdy vlastně tady Magnus zahrál střelec F4 a Kramník je zde z D6 a Magnus teď během 10 sekund fantasticky zareagoval, se mi to moc líbilo.
Vyměnil tady na G6, jinak Magnusovo celkem oblíbená výměna tady v těchto pozicích, pokud má možnost, tak vždycky jako tomu černému zničí takhle tu strukturu. Jo? A tady ten další tak to udělal taky bez přemýšlení, střelec bere D6, což je ale jako správné, protože kdyby přišlo vlastně další tah jezd C4, tak černý stojí asi v pořádku. A vlastně i další ty tahy dělal v celkem rychlém sledu, což se mi líbilo, jakože bílý vlastně, on v té blíce se rychle zorientoval, že chce jezdce tady a prostě útočit. Takže vlastně ty další tahy, jo, toto je asi jediná možná protihra B5. Tady si pokryl pěšce na B2, převedl koníka na D3 a potom vlastně tady celkem rychle, možná mám pocit, že jeden z těch tahů nějaký byl kritizovaný, už nevím který, možná věž D2, že měli hnedka věž E3, dáma a H5 a potom věž F3, ale to jako v rámci té blicky bych řekl, že je zanedbatelné, jo, a tuto partii pak hezky vyhrál. Počkej, já se teď budu věnovat tady ještě nějakým dotazům. Mohl bych se zeptat, na co mám koukat, když mám přípravu na turnaj, respektive před turnaj. Propočet zahájení koncovky. No, to je samozřejmě otázka vlastně, my jsme, jo, že takhle. Podle mě má se smysl dívat na všechno, ale díval bych se samozřejmě na to, v čem mám největší problém. Jo. To znamená, pokud mám třeba dobrý, řekněme, že mám docela solidní repertoár na turnaj a třeba kazím ty partie, nebo nejsem schopný, jako ty partie nemají jako takový průběh, jako je dál, jaký bych třeba chtěl, že dostávám dobré pozice, tak bych se věnoval jako spíš tomu, že bych se snažil třeba zlepšovat propočet, snažil bych se třeba, no jak tady píšeš správně, třeba studovat koncovky. Pokud budu mít jako problémy v zahájení, tak samozřejmě budu muset třeba zacelit. Někdy je to tak, že třeba mám jenom problémy třeba v jedné variantě. Jo. Já třeba konkrétně, když ukazuju ten londýnský systém, tak jsem si tady třeba vzpomněl, že jsem jednu dobu měl problémy trošku taky právě s tím černýma. Tady jsem hrál na mistrovství v Evropě nějakou partii, kde jsem se na to předtím hodně zběžně podíval a viděl jsem, že se dá hrát nějak takhle, že se obětuje pěšec. No to jsem si samozřejmě popletl. A i když jsem vlastně ještě potom v té partii nějak měl šanci, tak takhle to není dobré. Tak jsem se na to musel vlastně, potom jsem se na to zaměřil, trošku jsem se na to podíval a zjistil jsem, že vlastně je to celé dobré, akorát ten pěšec se musí obětovat trošku jinak, že se to musí udělat se střelcem na F5. Tady vlastně je celkem jedno, jestli bílý jde hned dáma B3 nebo jezdec D2, jezdec F6. Dáma B3. Samozřejmě při té přípravě to soupeři občas nějak zjistí, tak se možná naivně domnívají, že to člověk zopakuje a prohraje úplně stejně, ale tady vlastně já jsem ještě tuto pozici třeba konkrétní, když vypadá trošku zvláštně, ještě tuto pozici jsem malinko jako analyzoval, jako spíš i bez počítače, protože toto je takové, ani nevím, co na to říká tohle počítač, ale toto je vlastně takový typický příklad toho, kdy vlastně tady to zrovna říká, že to i za černé je docela hratelné. Kdy to je nejasné, ale pokud vlastně tady v této pozici, když to budete hrát a budete vědět, co máte dělat, tak jako vlastně mi ani nevadí, kdyby tady počítač dával bílému nějakou malou výhodu. Jo, toto je samozřejmě nějaká dvojsečná pozice, kde sice černý má jako pěšce míň, ale tím, že vlastně bílý trošku neví co s králem a visí na B2, tak je ta pozice spíš nejasná. V praktické partii bych řekl, že s to černýma hraje určitě líp. Jo, tady ta moje soupeřka, to byla nějaká mladá Intka, která sice má jako slabý rating, ale jsem viděl, že tam remizovala i s nějakýma silnýma indickýma velmistrama, tak jsem z toho asi neměl úplně radost v tom prvním kole, ale tady to nezvládla. Jo, tady někde udělala potom, jo, tady se už dostala do problému. To samé se mi vlastně stalo, že jsem prohrál nějakou tady londýnskou taky variantu v Bundeslize, vlastně to bylo
To bylo v době vlastně, kdy to ten Magnus hrával, bylo to velice populární. Tady mě soupeř překvapil DBRC pětahem, to jsem vůbec neznal, tak jsem tady začal vymýšlet asi od čtvrtého tahu a dostal jsem se vlastně hnedka do problému. A vlastně tu partii jsem prohrál snad v deseti tazích. Já jsem tady zahrál B6 a přehlídl jsem, že přijde střelec BDB8 a střelec B5 a musí mít, tady vlastně nemůžu střelec D7, kvůli C6. No, takže jsem musel jít král E7, tak jsem dostal takovou hezkou pozici. Jo. Tady jsem stál na prohru vlastně v deseti tazích. Ale pak jsem se na to díval a celkem se mi to vlastně líbilo, ale jsem si to doma trošku upravil. A vlastně tato partie je docela vtipná, protože se váže i k tomu, co se v dnešní době děje, protože vlastně to byla partie, kterou jsem hrál 9. února v tomto roce. A to je konkrétně, můj soupeř byl Ital Luca Moroni a po partii s ním, když jsem to tady celkem hezky vyhrál, jsem možná chytil tu koronu, protože jsem potom 3 dny ležel a nemohl jsem fakt jako dýchat, nemohl jsem nic, tak si nejsou jistý, jestli mě kluk nenakazil. Ale vlastně to je ta partie, on si to teda připravil, možná, že si trošku naivně myslel tady, že zopakuju třeba to A bere B5, AB4C, B4, B6, což jako prohrává. Ale já jsem to tady vylepšil tím tahem střelec D7, který už se sice hrál. Já nevím, jestli to soupeř, přitom to byla nedělní partie, jestli to jsem nepřipravoval nebo to podcenil, ale vlastně po střelec D7, kdy má bílý hrát asi nějaké, ale možná A3, nebo co se hraje, možná A3, a ta pozice je nejasná, tak vlastně bez přemýšlení zahrál dáma B3 a hned stál vlastně špatně, jo. Možná tady se dá hrát ještě, toto se možná ještě dá hrát, tady myslím, že jsem chtěl hrát jezdec E4, hrozí dáma F6, ale jde hrát asi aj taková nějaká varianta, jo, že tady stojí černý asi taky v pořádku. On teda zahrál znova celkem rychle střelec D6 a vlastně tady už stojí špatně. Tady černý stojí i po dáma, A5 stojí určitě dobře, řekněme takhle, to bude taky dobré za černé. Nějaká taková pozice, o dost lepší možná, ale je zde E4 ještě silnější, protože já si vybírám, kam tou dámou půjdu, jestli půjdu na F6 nebo na A5. A na F6 je to smrtelné, on to musí vlastně pokrýt. Teď dělám další vývinový tah. Teď vlastně chci ještě zapojit tu věž, což se mi vlastně takhle povedlo. A vlastně tady tímto tahem kuň bere D2, což je velice silný tah, protože tady po dáma bere D2, dáma F6, jsem se rozhodl jít to dámou sem a ne na A5, protože tady vlastně bude věž B2 s tempem. A tato pozice je za černého asi už vyhraná. Tím jsem vlastně jenom chtěl říct tohle, že když vlastně, i když třeba máte, hrajete třeba nějaké zahájení, máte v tom problémy, tak je dobré si říct, jestli je to tím, že jste třeba neznali teorii, anebo je to dobré, jestli je problém v tom, že vám to nesedí. Jo? Samozřejmě, já jsem měl taky spoustu, ten můj vkus se třeba během té kariéry mění, a jako i měnil, ale někdy prostě vlastně třeba jsem byl úspěšný v nějakém zahájení a pak jsem jako prohrál nějakou partii spíš na neznalost třeba nějaké konkrétní varianty, ale to neznamená, že na tu variantu by měl asi člověk úplně zanevřít, jo, spíš třeba tady, jak jsem konkrétně, jak tady vlastně to byl ten případ, jo, že když jsem to tady prohrál vlastně z té Bundeslize s nějakým mladým Němcem a potom jsem se vlastně na to podíval a zjistil jsem, když jsem to potom analyzoval, jo takhle, vlastně zde D2 je správné, že tyto pozice, že jsou celkem v pohodě. Tady si přečtu zase nějaké, aha, teď mi nikdo nepíše, nevadí. Když už vlastně jsem mluvil o tom širším repertoáru, tak ono je to dobré mít právě, jak jsem říkal, buď třeba být schopný hrát bílým a třeba i E4, i D4, anebo i když třeba hraju jenom E4, tak třeba mít trošku v zápase víc, jo, v zásobě víc věcí. Třeba toto jsem si vybral takový zajímavý moment z turnaje, kdy jsem hrál před 2 rokama v Turecku proti
Byl takový zápas, kdy jsme hráli vlastně velmistři proti nějakým mladým tureckým nadějným hráčům a tady jsem vlastně v tom turnaji se mně podařilo hrát jako třikrát proti francouzské. Jo, tady ten můj soupeř vlastně před partii jsem si všiml, že on hraje jedinou konkrétní variantu na koň C3 a tady tudle. Jo, to mi připadalo vždycky strašně riskantní za černé. Jo, tady, já nevím, tady se dá hrát CE7, možná je dobré DBD4, možná nejlepší. A střelec CE7, a toto je zajímavé. Dá se hrát i samozřejmě střelec BF6. On hrál tady tohle s tím střelec B4 a to vím, že to je riskantní, tady na to je podle mě velký expert, třeba arménský velmistr Hovasyan, který to hraje výborně. A vlastně vím, že když jsem se připravoval na to, tak jsem si vyjel vlastně jenom jeho partie a připravoval jsem se, no to jsem možná mohl posunout trošku dál, a připravoval jsem se jenom na základě jeho partie. Takže jsem vlastně si ani jsem neznal tu teorii moc dobře, ani jsem to moc nekontroloval s počítačem. To jsem mohl možná udělat nějak inteligentněji. Tady, jo. Jo, že jsem vlastně se podíval na jeho partie a podle toho jsem vlastně se potom i orientoval při té přípravě. A vlastně jsem tu partii i získal vlastně díky jeho nápadom, to Hovasyana, jsem získal velice dobrou pozici a pak se mi povedlo, i když možná jsem to nehrál úplně všechno dobře, ale povedlo vlastně se mi tu partii nějak potom dovést do úspěšného konce, ale jak jsem říkal, že je dobré mít ten repertoár širší, vlastně tak jsem hned za dvě kola hrál znova s dalším Turkem, který hrál taky francouzskou. A to jsem vlastně trošku překvapil tím, že jsem hrál výměnou. On si teda myslel, on viděl, že už jsem to hrál předtím. Já jsem to hrál s někým, s kým jsem to hrál. Aha jo, já jsem to hrál vlastně s Andrejkinem poslední kolo, jo, na mistrovství Evropy. A on si jako myslel, že vlastně to hrát nebudu, protože s tím Andrejkinem si myslel, že jsem to hrál na remízu. Tak se na to nepřipravoval a vlastně hned ze zahájení dostal taky malinko horší pozici, ale hlavně já jsem se při té přípravě všiml, že to jsou pozice, které mu nebudou sedět, že je to vlastně skoro vyrovnané, ale soupeři to evidentně nesedí tady tohle. Takže jsem se vlastně zorientoval na to a poslední vlastně a za dvě kola jsem hrál s další prostě Turkem a ten zas prostě to jsem vlastně překvapil tím, že jsem zahrál úplně zas něco jiného na to francouzsko, jo, že on mě říkal, že se připravil právě jenom na kuň C3 a nebo na, ještě jsem hrával kuň D2, EBD 5 možná, jako nevím, jestli se díval taky, ale vlastně jsem zahrál nakonec úplně něco jiného a vlastně jsem hrál tři francouzské po každé jinou variantu a teď jsem ale vlastně tady jsem si i připravil pár věcí, abych se furt nechválil, kdy to nedopadlo dobře, jo. Když jsem vlastně, toto byl třeba teda konkrétně můj katastrofální turnaj, co jsem hrál minulý rok v polskou ligu, kdy jsem hrál fakt příšerně a tady vlastně jsem udělal jako hrubou chybu i v té přípravě, protože to byl můj bývalý oddílový kolega Matthias Blubaum, německý velmistr, jako silný hráč, ale hlavně velice dobrý teoretik. A vlastně i před turnajem jsem si říkal, že když s ním budu hrát, tak zahraju radši něco třeba i co hraju míň, ale co ani on nehraje často, abych se s ním dostal do nějaké třeba trošku neortodoxní pozice. A vlastně hráli jsme od prvních tahů trošku víc hlavou. Místo toho jsem úplně nesmyslně vlezl do nějaké varianty, kterou jsem se sice díval a kterou jsem viděl třeba, tady jsem si připravil celkem tah, který se moc nehrává, jezdec A3, tady častější C4 nebo myslím, že DBD C5, to jsem hrál už myslím, že taky. Jezdec A3 je méně časté, ale viděl jsem, že černý tady tahem střelec E4 vyrovnává a vlastně myslím, že jsem měl zapsané v těch svých analýzách, bych se musel podívat, že jezdec B5 je správný tah, že to bude k rovné hře. Ale nějak jsem prostě doufal, že to třeba soupeř nezahraje, nebo jsem si myslel, asi jsem doufal, že to soupeř nezahraje a že když to zahraje, tak buď zahraju to kuň B5, anebo že vymyslím něco jiného. To byla jako totálně naivní a povrchní příprava. A podle toho to taky vypadalo. Teď jsem se zamyslel asi na 20 minut, i když jsem viděl, že kuň B5
vede k nějaké rovné hře, mám pocit, že to mám zapsané někde v analýze, tak jsem zahrál střelec G5, jsem to nějak dost dlouho počítal. Samozřejmě se z toho střelec bere sem dáma bere sem pokuň B5 jako rošáda, D bere C5, to jsem ještě všechno samozřejmě počítal předtím, přehlil jsem kuň A6 samozřejmě a stojím jako naraz hůř. Jo, že vlastně bílý stojí po 12 tazích hůř, mám o půl hodiny horší čas a podle toho ta partie i dál probíhala a vlastně, no tady jsem ještě zahrál, to je možná hrubá chyba, ale tady už černý vlastně má, už stojí pohodlně díky tomu slabému pěšci E5, už stojí černý líb a vlastně i tu partii zaslouženě vyhrál. Aby toho nebylo málo, tak jsem hrál bílým a potom znova s Davidem a zahrál jsem vlastně v posledním kole z variantu, kterou vůbec neznám, ani to nedokážu vysvětlit, jo. Že jsem vlastně hrál něco takového, ještě jsem to hrál strašně rychle, prostě David teda samozřejmě taky, ten asi o tom něco věděl. Pro mě tady někde skončila teorie a potom ta partie takhle dopadla, jo. Takže vlastně, ale bylo to i tím, že jsem vlastně možná v tom turnaji jako neměl takový nějaký správný, neměl jsem určitě formu a neměl jsem ani takové správnou, to, co někdy mívá člověk, když má formu, tak má předvídavost, cítí, jako má, jo, připadá si, že má třeba věšteckou kouli, že dokáže odhadovat, co se bude hrát, jak se má připravit, co mu bude sedět, jo, tak toto byl ten turnaj, kde to nebylo. A právě při té přípravě dost často je dobré asi poslouchat takové nějaké to vnitřní, nějaký vnitřní hlas, co vám napovídá, co udělat. Jo? Tam totiž, že jo, někdy je dobré prostě se pouštět do nových věcí a někdy ne. Jo? A to právě já vám těžko poradím tady v té přednášce, protože to je spíš na každém z vás během toho turnaje, že jo, jak se člověk cítí, jestli je ta partie důležitá. Jo? Určitě se nebudu, že jo, připravovat v prvním kole v Openu nebo v druhém na nějakého slabého hráče jako dlouho, abych potom tu energii vlastně měl na ty další kola. Jo? Potom, když budu hrát, jo, že nějaké rozhodující partie, tak už má třeba smysl se připravit třeba důkladněji. A potom jsem vám ještě chtěl ukázat takové tyto rozhodující partie, co se občas třeba jako každému z nás jako poštěstí hrát, jakože ať už je to, že hraje člověk o nějakou normu, nebo tady Sergej třeba, když mi psal, tak vím, že měl taky takové nějaké partie, kdy hrál třeba posledníkoho evropského poháru, kdy vlastně vyhrál rozhodující partie a díky tomu vlastně vyhráli evropský pohár, myslím, že za Sarajevo. Takže, ale každý má jako svoji nějakou partii, že jo? Někdo třeba fakt dělá normu, někdo může vyhrát mistrovství republiky, dorostu nebo nějakých starších žáků, já nevím, jo. Vlastně jak před takovou partii, že jo, postupovat, protože to jsou jako partie, které mají jako svoji specifiku. Tam jako ani bych řekl, že nerozhoduje dost často ta příprava toho zájmu, ale ta mentální příprava. A to vlastně, to je někdy možná důležitější než všechno učení se všech těch variant. Ono taková zdravá sebedůvěra a dobré nastavení před tou partii je fakt mnohdy důležitější než samotná znalost úplně těch detailních variant. Já jsem třeba si pár těch partiích přehrával a všiml jsem si, že vlastně v těch rozhodujících partiích dost často ti lidi, ti nejlepší hráči, spoléhají na to vlastně, co je jim nejbližší. Tady jsem si třeba vybral konkrétně partii, jo, notoricky známá partie Karpov-Kasparov, poslední partie druhého zápasu, vlastně první zápas se nedohrál, druhý zápas vlastně za stavu 12-11 Karpov potřeboval vyhrát 24. partii a hrál vlastně bílýma. A vlastně Kasparov tenkrát byl vlastně velký znalec ševelinského systému, Karpov zase v tom zápase hrál teda i E4, D4 a v této rozhodující partii se rozhodl
Podle mě, jako, já nevím, jako, já kdybych byl jeho sekundant, tak bych mu asi poradil, ať to nehraje tady tohle, ale já ho zase jako chápu, že kdyby třeba zahrál D4 a hrál na nějakou malou výhodu a nevyšlo moc, tak by bylo třeba, jo, naštvaný, že neskusil hrát nějak jako ostřej, ale podle mě v jeho stylu spíš bylo hrát nějakou malou pozici s malou výhodou nebo i klidně bez výhody, ale nějakou, kde se třeba nebude nic dlouho dít. Tady vlastně Karpov se rozhodl v té rozhodující partie, vlastně kdy ztratil ten titul mistra světa, hrát docela ostře a vlastně v této nějaké, to byla tenkrát taková tábě, bych řekl skoro, až že tato pozice tady někdy začínaly všechny ty partie. A Karpov tenkrát použil takový novou myšlenku, že zahrál G4 a snažil se vlastně, snaží se tady bílý útočit. Ono to možná není špatné za bílé, jo? Že ta pozice je nejasná, možná, že i bílý může stát trošku líp. Ale přece jenom bych řekl, že tato pozice spíš jako s tomu Kasparovi seděla víc než tomu Karpovi. Jo? Ono se to taky potom projevilo jako v té partii, ta partie byla nejasná, možná i Karpov stál dobře, ale vlastně nakonec tu partii prohrál. Zajímavé bylo, že vlastně, když se potom třeba se vrátím do současnosti a podívám se poslední partie Caruana Carlsen, kdy hráli v Londýně vlastně tu 12. partii, tak nechci říct, že Caruana byl v pozici jako ve stejné situaci jako Karpov, ale přece jenom určitě chtěl tu partii vyhrát, protože věděl, že v těch rapidech nebo v případě v těch pleskových partiích, co by následovali, je Carlsen favorit. A zajímavé bylo, že tady, když jsem se na to díval v přímém přenosu, tak tady lidi typovali, jestli vůbec třeba Carlsen použije znova tah C5, jestli třeba nezahraje v poslední partii, jestli to nezmění a nebude hrát nějak víc na jistotu. Ale se mi líbilo, že vlastně když se na ten zápas vlastně tak dlouho připravoval a v něčem si věřil, že tomu věřili v tom rozhodujícím momentu. A vlastně se teda pustili tady do té moderní Svišníkovovi, kde Caruana vlastně v tom druhé půlce zahrál vlastně tento systém s tím jezdec D5 a Magnus dokonce zahrál tento jako podle mě trošku riskantnější tah než jezdec B8, zahrál jezdec E7 a tu partii zvládl vlastně, dokonce možná v závěru stáli trošku líp a převedl, vlastně udržel vlastně remízu a vlastně v těch tiebreakcích potom vyhrál. A k tomu se ještě váží ale zajímavá věc, která je podle mě zajímavá i právě pro tu přípravu, protože vím, že když jsem se bavil na Bundeslize s Loranem Fresinetem, který je sekundant Carlsena, tak vlastně oni, když analyzovali tuto pozici při přípravě, nebo potom vlastně v průběhu toho zápasu, protože to asi nebylo jako hlavní téma před zápasem tahle pozice, tak jako jim ten počítač jako dost často. A vlastně, když to pustíte, tak on dává tomu bílému nějakou výhodu a dává to jako dost často i potom dál, jo? Že vlastně když se dostanete trošku hlouběji, tak dává bílému pořád nějakou výhodu. Ale vlastně ten Magnus asi měl velice dobrý cit, protože on jim říkal, dobrá, jako možná, že počítač tady někde dává pořád výhodu bílému, ale já tomu jako nevěřím a prostě možná pro počítač je ta pozice lepší, ale v lidské partii je to prostě strašně nejasné. A on mi říkal, že dost často, když se dostávali potom dál a dál, tak vlastně ten počítač to třeba potom to hodnocení měnil a vlastně černý stál potom jako dobře a někdy jako vlastně převzal potom černý iniciativu, což se třeba stalo v této partii, ale stalo se to i v té partii v Rapidu, kdy vlastně Magnus zase použil tenhle systém. A jezdec E7 a vlastně vyhrál druhou partii vlastně toho Rapidu. To vlastně znamená, že pokud budete při té přípravě, jako při té předturnajové důslední a budete tomu svému zahájení jakémukoliv věřit a budete tam znát jako různé idei, tak vlastně budete schopni variírovat vlastně během té partie a dát někdy na takové vnitřní pocity, jo? Že vlastně že budete mít třeba takovou pozici a už se budete třeba vlastně schopni rozhodnout během partie, i když třeba se budete třeba před partií dívat na jezdec E7 i na jezdec B8,
tak se budete potom možná, jo, že třeba vycítíte nějakým způsobem, že třeba dneska se mi bude líp rád jezdec B8 nebo jezdec E7. Jo, někdy má člověk takové pocity, na které by mohl vlastně, na které je podle mě dobré na tu intuici, pokud máte to vyzkoušené, že vás neklame, tak prostě během té partie dát. Tady ještě vlastně, jo, tady jsem se dívám vlastně, co jsem si všechno to různě připravoval, to je docela takové možná taky zajímavé. Tato je partie vlastně, kterou jsem hrál v lize. Minulý rok s polským velmistrem Markovským a tady si vzpomínám, že při té přípravě, já ho jako samozřejmě soupeře dobře znám, protože jsme hráli, já nevím, 5., 6. partii a vím, že on je velice dobrý praktik, hraje docela rychle, ale moc mu nesedí, protože to můj aj oddílový kolega z toho, právě že z toho polského družstva, vím, že mu moc nesedí jako ostré pozice. Vím, že při té přípravě jsem přemýšlel vlastně, jak tuto pozici, vlastně jak to mám hrát. Já tady mám, jako nejčastěji jsem asi hrál střelec D3, což je možná jako nejlepší tah. Kasparov třeba vím, že hrával i z DC3, což jsem taky párkrát hrál, ale nevím, tady si myslím, že po B5 je to za černo hratelné. No, je to teda za černo samozřejmě hratelné i po jiných tazích, ale vlastně přemýšlel jsem, jak ho dostat do nějaké neortodoxní pozice, aby musel jako víc přemýšlet vlastní hlavou a měl jsem tenkrát, vzal jsem si na tu extraligu magnetické šachy a vymyslel jsem jako takový systém. To jezdec C2 je jako trošku nestandardní, tak tady se hrává dáma D3, ale při té přípravě jsem vlastně vymyslel něco takového, což se nehrává, jo, což je, to se podle mě asi nikdy nehrál, jo, velká rošáda se do toho asi nehraje. Jo, takže jsem si vlastně vymyslel svůj systém a říkám, jako neměl jsem to, jo, že vlastně neměl jsem to moc prověřené s počítačem, ale je to taky jeden ze způsobů, jak se dá prostě připravit na soupeře. Jo, kromě toho, že jo, proč pořád sledovat nějaké moderní trendy nebo proč vlastně papouškovat nějaké pozice, které hrávají všichni. Občas jako jít svou vlastní cestou má jako taky význam. A je mi to i jako sympatické, vlastně se mi líbil trenér Kasparova Nikitin, když Kasparov se učil nějaké zahájení, tak on mu říká, neuč se to, jakože nauč se zahájení podle ostatních, hrej to tak, aby se ostatní učili podle tebe, jo. Což se mi líbí, jo, což je podle mě správná cesta, jo, kojit svojí vlastní cestou i při té třeba přípravě, i při tom výběru zahájení nebo při rozehrávání různých pozic, jo. Tady teda konkrétně, když tomu budu kousek pokračovat, tak to bylo. Myslím, že toto jsem ještě vlastně, když jsem se na to díval, tak jsem si ten tah B3, mám pocit, že jako i říkal, že zahraju, nebo v nějaké, nevím, jestli to bylo přesně takhle, ale v nějakých takových pozicích, že jsem si říkal, že si to postavím takhle právě, ty figurky a pak krále na B2. No, kdybych si to samozřejmě zkontroloval s počítačem a naťukal to jenom na těch magnetických šachách, tak bych zjistil, že vlastně to už byla asi chyba, že jsem tady měl nějaké král B1 nebo kůň A3, jo. Tady vlastně to B3, co jsem zahrál, je chyba, protože on tady mohl zahrát B5 a hned stojí dobře, možná i černý stojí líp. Jo, takže vlastně tady jsem, ale možná je to i tím, že vlastně, říkám tomu, jako tomu Markovskému, ten typ pozic úplně neseděl, on to hrál celou partii, hrál docela svižně, ale vlastně ten Cid ho tady trošku podvedl, jo, tady zahrál další špatný tah a teď už je to prostě ta pozice za černého připrohraná, jo, a teď už to prostě jelo tady. A tak dál, ale a jo, a nebo vlastně toto byl vlastně příklad, kdy jsem se to snažil trošku přiostřit tu pozici spíš, vlastně, že jsem hledal něco takového, co soupeři nebude sedět. Ale měl jsem třeba, toto je zase úplně z jiného soudku, to je z olympiády, nevím, možná moje poslední partie, co jsem hrál na olympiádě, kdo ví.
Při zápase se Španělskem, kdy jsem vlastně jsme hráli proti Španělsku, já jsem můj soupeř vlastně začal hrávat tady Berlína a vlastně já jsem vůbec nevěděl, co mám hrát. A vím, že jsem trošku tápal, jestli vůbec mám hrát Španělku, vůbec se mi do toho Berlína nechtělo, protože jsem nevěděl ani, jak tam mám získat výhodu. Ale vím, že pak za mnou přišel na pokoj Vlastenza a říká mi, že, no, že tomu soupeři nesedí tyto rovné pozice, že to mám hrát. Já jsem sice říkám, já jsem se tomu trošku bránil, ale nakonec jsem na něho dal. A vlastně rozehrál jsem nějakou takovou, jo, to prostě bílý, tady nic nemá, vznikla prostě tato symetrická pozice vlastně. Jo. Tady vím, že tuto pozici myslím, že hrál i ten můj soupeř a já jsem si říkal, tak dobrá, zahraju tady něco jiného, co se ještě nehrálo, tak jsem zahrál A4 s tím, že prostě se tvářím, že po A5 prostě někdy ten pěšec, až tam jede střelec na C7 v koncovce, že třeba bude vyset, jo. Soupeř se teď zamyslel na 20 minut a opravdu jako zahrál H5 a po partii, když jsem mu řekl, že měl asi hrát A5, tak on mi říkal dokonce, i když musel vědět, že to mám asi trošku aspoň připravené, že A5 se mu nelíbí, že to není dobré. Samozřejmě A5 je jako nejlepší tah a černý nemá vůbec žádné asi problémy. On teda asi nemá problémy ani po jiných tazích, ale toto je aspoň malé vítězství toho bílého, jo? Že ta pozice je pořád symetrická v rámci, řekněme, rovnováhy, ale bílý má mikroskopickou výhodu, kde vlastně hraje bez rizika a dá se to prostě nějak zkoušet. No, sice jsem to potom jako nehrál možná jako úplně nejlíp, ale nakonec vlastně ta partie pro mě dobře dopadla, když jsem vyhrál nějakou takovou poloremizovou koncovku. No. Na závěr ale bych chtěl říct vlastně to, co považuji skoro za nejdůležitější při té přípravě. I když se vám stane, že třeba se dostanete někdy prostě, pokud samozřejmě ta příprava vyjde, dostanete dobrou pozici, všechno sedí, jo, to je ideální scénář, jo, prostě příprava bude krátká, úderná, vyjde to, lepší pozice, iniciativa, bod, všechno perfektní. Ale může se taky občas stát, že prostě příprava nevyjde, spadnete soupeři do varianty, soupeř hraje rychle, tváří se sebevědomě, všechno ví, všechno zná. A v tu chvíli jako občas na člověka padne nějaká taková nejistota, tak to je právě podle mě nejlepší rada tady tohoto, že vlastně nepanikařit v tu dobu, jo, že vlastně říct si dobrá, jako jo, že soupeř třeba, chápu, že jsem spadl do přípravy, soupeř to má nastudované, možná zkontrolované s počítačem, ví přibližně, co má dělat, ale v tu chvíli si snažit jako zachovat co nejvíc chladnou hlavu. Hrát prostě tahy, které jsou dobré, nedělat jako tahy, které vlastně, že se snaží mimo jak kdyby z té přípravy uhnout a zahrají prostě třeba nepřirozený, vyloženě špatný tahy, jako protože vidím, že, jako, že tu přirozenou pozici, kterou, nebo přirozené tahy, on mi vlastně hraje všechno za sekundu a bojím se jako toho dalšího pokračování. Podle mě je to chyba. Podle mě je vlastně správné si udržet chladnou hlavu a snažit se hrát jako vlastně logicky, tady neporušovat nějaké zákony jako šachu. Ona ta příprava toho soupeře jednou skončí. A to právě vám chci ukázat vlastně poslední partii, která se mi jako líbila, a to je partie právě Carlsena z Vikings v roce 2011, kdy hrál s Kramnikem a vlastně Carlsen v té době psal, že on sice už byl možná tady to už asi bylo jako na světě jednička, když měl takový rating, ale vlastně v té době ještě psal, že vlastně tito jeho soupeři byli v té přípravě dál, jo, konkrétně Kramník určitě a možná třeba Aronian nebo takový, možná ještě někdo. A vlastně on říkal, že vlastně někdy s nima mýval problémy v těch zahájeních, ale pak zjistil, že když vlastně bude hrát přirozené tahy, tak ta jejich příprava jednou taky skončí a ve chvíli, kdy se ten soupeř zamyslí, tak se může zamyslet taky a zjistí, jak na tom je. A když zjistí, že ta pozice vlastně hratelná, tak se nemá vlastně čeho obávat a hraje se normální partie. Toto byla moc hezká, vlastně toto bylo celkem hezký příklad. Tady vlastně hráli nějakého Katalána. A škoda, že jsem nenašel ten komentář k tomu, protože jsem ho někde viděl a tady vlastně to hrál ještě všechno prý nějak Kramník rychle. A tady
tady někde se začal přemýšlet a tady myslím, že vlastně už asi cítil, že se mu to vymklo z ruky a nabídnul někde tady remízu. A Magnus vlastně vycítil, že v téhle pozici, i když vlastně soupeř hrá rychle, že má o dost horší čas, že může pokračovat a vlastně tu remízu odmítnul, i když měl prý o hodně horší čas a vlastně předtím někde tady celé to byla příprava prostě kramníka někde tady, já nevím, prostě tady asi všechno toto ještě pokračovalo a tady prostě někde něco kramník přehlídl, dostal se do takové pozice a Magnus vlastně byl schopný potom i tu partii vyhrát, i když vlastně ze začátku spadnul vlastně soupeři do přípravy. To samé se možná stalo, jestli jste viděli turnaj kandidátů v prvním kole Girimu, který vlastně taky měl nějakou docela dobrou přípravu v anglické proti nepoměčnému získal. Teda vypadalo to, že má slibnou pozici, ale nakonec vlastně ten nepoměčný hrál relativně přirozené tahy a až vlastně se dostal z takového toho nepříjemného časového presu, kdy ten Giri hrál opravdu prvních, já nevím, skoro 20 tahů, všechny tahy a tempo. A když jeho příprava skončila, začalo se normálně hrát, tak nepoměčný byl schopný vlastně tu partii potom zvrátit a nakonec i velice hezky vyhrát. Takže podívám se, jestli máme ještě nějaké dotazy. Nemáme. No, jo, takže tím pádem možná bych to ukončil. Díky vám za sledování. Toto samozřejmě, tato přednáška byla asi trošku jiná, než na které jste zvyklí, protože přednášet o přípravě na partii je fakt velice specifické a kdyby tady seděl David, tak by to prostě bylo jiné. Kdyby tady seděl Jirka Štoček, tak by to zase prostě bylo jiné, jo? Že každý z nás má vlastně nějaký systém, jak se připravuje. A říkám, pro každého šachistu je dobré si najít vlastně to, co jemu vyhovuje a toho se držet a pokud mu to nevyhovuje, samozřejmě tak něco měnit, ale jít určitě vlastní cestou a zjistit prostě, co je dobré pro vás, jo? Protože to, co je dobré pro mě, nemusí být dobré pro vás a naopak. Jo? Škoda, že jste nepsali trošku víc těch. Jo, taky děkuji za to, že jste mě tady poslouchali tak dlouho. Škoda, že jste napsali víc těch do chatu, protože jsme se mohli třeba něco zajímavého i dozvědět, protože věřím, že byste by byli schopni mi dát jako taky spoustu užitečných rad, protože jak říkám, možná ty moje že jsem měl mít tu přednášku pro to, abych zlepšil sám svoji přípravu. Mám pocit, že někdy vlastně se to snažím trošku šidit a mám pocit, že vlastně taková kvalitnější příprava by mi rozhodně taky neuškodila. Takže ještě jednou děkuju taky všem tady za sledování a věřím, že si budeme mít nějakou další přednášku, že se častěji zapojíte do chatu a mějte se. Jo? Takže naschle a hezký podvečer.